Na... Dobrý den, jmenuji se Martina Kudelková a jsem kosmetička, vizážistka a kosmetická školitelka. Kosmetiku miluju, je to moje celoživotní láska. Na profesionální úrovni se v ní pohybuji více jak 10 let. Pracovala jsem jako kosmetická školitelka pro přední kosmetické firmy nejen v Čechách, ale i v zahraničí a nazbírala spoustu cenných zkušeností, které teď předávám dál. Mám své kosmetické studio, což je taková moje práce a koníček v jednom, a neustále řeším, a řešila jsem i v minulosti, dotaz a přání mých zákaznic na to, aby měli dokonalé obočí. Používala jsem klasické metody, tedy barvení obočí. V případě, když žena neměla obočí, žádné chloupky nebo podstoupila permanentní make-up, neměla jsem pro ní žádné řešení, které by vypadalo přirozeně a vydrželo by nějakou delší dobu, protože barva se za chvíli vymyla. Hledala jsem tedy nějaké řešení a našla. Před 3 lety jsme se s manželem vydali do Itálie na kosmetický veletrh a tam jsem objevila značku Beautiful Brows, která mě prvotně zaujala svým stánkem, který byl fantastický, a davem žen, které stály kolem celého stánku ve frontě a čekali, až jim dámy vytvoří dokonalé obočí. Vyzkoušela jsem samozřejmě dokonalé obočí, zakoupila a začala testovat doma. Tím, že miluju sport, je to taková moje druhá vášeň po té kosmetice, běhám, plavu, cvičím, tak jsem obočí testovala vlastně ve všech těchto náročných podmínkách. A pokaždý mě překvapilo, jak to obočí bylo i na závěr dne, po čemkoliv, co jsem dělala, pořád dokonalý, bez hnutí, perfektní tvar, super barva. Testovala jsem to samozřejmě i na mých zákaznicích, protože jsem chtěla vidět jejich reakce, protože každá žena je jiná, každá žena má jiné obočí a jiné potřeby. A když jsem viděla jejich nadšení, tak bylo jasno. Věděla jsem, že to je něco, že mám v ruce takový zlato, který tady v Čechách a na Slovensku chybí. Takže jsme s manželem se stali výhradními distributory této značky pro Českou a Slovenskou republiku. Založili jsme si takový rodinný biznis a vlastně trávíme spolu 24 hodin denně, což je super. A šíříme tuhletu myšlenku a ten revoluční systém dál. V čem je úžasný a v čemu věnujte pozornost, je v tom, že ho tvoří speciální pigment. Ten pigment je vodě, potu a otěru odolný. Proto máte dokonalé obočí celý den, bez jakéhokoliv omezení. Bazén, sauna, cokoliv. Minerály jsou úžasné. Jakmile přilnou na pokožku, za 10 minut jsou vodě, potu a otěru odolné. Co oceňuji, a oceňují i mé zákaznice, jsou šablony. Protože, teď mě vypač štěteček, protože pokud